Ahoj, Edo. Vítej v mé kanceláři. Je nejoblíbenější místo, kde nějak jako funguju. Ukážu ti, jak to tady vypadá. Mám tady rybníček, u rybníčku vrba. Na ty někdy se dá vodník, když jsem tady večer, dáme nahoře a povídáme si. Takže k věci. Přemýšlel jsem o tom slovníčku, který jsem ti teďka vyráběl. A napadla mě jedna věc, a když se učím francouzsky, tak v podstatě dělám to, co dělám pro tebe, tak dělám i pro sebe. To znamená, nahraju si slovníček, který pak poslouchám. Skoro ideálně je to večer před spaním, že pak mám francouzský sny. A je tam jedna důležitá změna, kterou ti tady udělám, vyzkoušíme, uvidíme, a sice, že to není česko-anglicky, respektive anglicko-česky, ale že to bude anglicko-česky. Počkám vteřinku, aby si to mohl v hlavě nebo nahlas přeříct, tu větu vyzkoušet sám sebe, a pak to řeknu znovu anglicky. Takže English, Czech, English. Vyzkoušíme, uvidíme, ty mi k tomu dáš nějakou zpětnou vazbu. Já ze své zkušenosti vím, že tam je jako kdyby jediná proměna, která je důležitá, sice ty prodlevy, které mezi tím jsou, protože já to dělám tak, že v té prodlevě mezi tou češtinou a v tvém případě angličtinou, v mém případě francouzštinou si to řeknu. To znamená, že sám sebe zkouším a pak to slyším ze sluchátek a můžu si teda ověřit, že jsem to řekl dobře nebo že jsem to řekl špatně. Tak to je všechno. Měj se hezky. Tady svítí sluníčko, je tady nádherně. Chci věřit, že u vás taky.